Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze City Skylines. A já vyhlašuji nutnost přijímat co nejvíce nových obyvatel. Potřebujeme nové lidi. Potřebujeme konečně se dostat na ten milník, že jo? 26 tisíc. Kolik nám chybí? 5151 člověka. 151 lidí. Teď je problém, že nám to zase jako moc nestoupá, ta poptávka. Teď nám tady spíš jako industriální zóna. Já jsem si tady říkal vlastně, že bychom tady mohli udělat nějakou tu industriální, tady to zvětšit jakože lehce, jenom tak jako lehoulince, to prodloužit nějak. Tak to bychom teda jakože mohli, prvé to teda uděláme takhle, to tady musíme zbourat. A dezonovat to teda, protože tam budeme stavět silnici. A to je jedna věc. Druhá věc je potřeba tam postavit asi takhle nějaký kruháč. Ale docela zásadní věc jsem nedořešil, a to jak to navázat na tady tu dálnici naši. To bude zajímavé totiž. To bude hodně zajímavé, ale zkusíme to takhle. Zkusíme to takhle a uvidíme, co to udělá. Při nejhorším to udělá pěknou paseku. A to se hold bude muset nějak vyřešit pak. Použijeme tam normální silnici nebo nějakou větší silnici. Ale já tady mám tohle ty dvojitý... Já tady mám tyhle ty. Čtyř. A můžeme to... Použít takhle. A trošku to zkrátit, protože to bylo zase moc dlouhý. Jo, tak. No, teď je otázka, jak to navázat, že jo, na tu dálnici. Protože samozřejmě potřebujeme, aby se lidi odsaď dostávali sem a odsaď dostávali sem a pak samozřejmě, aby se odsaď dostávali sem a odsaď pak dostávali sem. No, to bude zajímavý projekt. Já tady zruším zatím semafory, když pak budu rušit ještě několikrát. No tak tady se nabízí úplně jednoduše nějaký sjezd, že jo? To se tady nabízí. Co třeba udělat tohle? Ono to sice bude vypadat úplně naprosto debilně. Ale mě štve, jak se to furt přehazuje zpátky na tenhle, na tu straight road, na tu rovnou silnici. No, samozřejmě to můžeme udělat jako přímo na ten kruháč, ale zase na tom kruháči pak bude přímo... Takhle pojedou auta přímo do toho. Dobře, my pak budeme potřebovat ještě přímo odsaď. Ale oni už si tam našlo cestu pár. A tady to bude pěkně debilní, protože tady se to bude strašně zpomalovat. Oni tam budou zatáčet furt. Jednak zvětšíme teda ten kruháč, jestli to půjde. To bych potřeboval. Tady mám úplně nový silnice a vůbec nevím, která je která. Hlavně nevím, který jsem si stáhl a který se tam přidali nově. No. To nepotřebuju, tohle potřebuju. Upgrade. Tak, to se upgradelo. Hele, čtyřproudovka by mohla stačit, ne? To zase jako jo, že jo. Co? A tady mi štve, jak se to zpomaluje. To bych musel přímo navázat. To bych se musel vykašlat asi na ten kruháč. Což by teda jako asi taky nebylo vůbec špatný. Zatím tady uděláme ještě tohle. Víte co, jako vykašlat se
Ježíš, proč se to neudělalo? Vykašlat se úplně na ten kruháč. Hele, no, nějak to postavíme a pak to nějak asi dořešíme. Až to bude nefunkční, tak to budeme opravovat. Tady potřebujeme udělat... Už to nejde. To musí být dlouhý nějaký. Uděláme výjezd přímo na to. A tady uděláme sjezd. Přímo takhle. Tady je to nějaký kopcovitý, ty bláho. No, uvidíme. Uvidíme, jak se jim tam bude chtít jezdit. Zatím to necháme takhle, je to příšernost, teda nehorázná. Ale... Co z toho? No, jako, počkat, my máme nějaký takový ty, že jo, tyhle ty srandy. Dá se něco z toho použít? Co je tohle z toho? To je... V podstatě jako dálnice. Tam by se to pak vlastně dalo, že by přejížděli přesto, že jo? Tady je takový přejezd nahoře přesto. Hele, to není vůbec jako blbý. To není vůbec blbý tohle, to tam můžeme pak hodit. Ale zatím to necháme takhle. Uvidíme, jestli se to... Počkej, co tam dalo? Uvidíme, jo, tohle. Jestli se... Wow. Jestli se to uchytí. Když se to uchytí. Ale tohle se uchytilo, tenhle ten sjezd. Tenhle sjezd se uchytí. Tam podle mě, co se neuchytí, je... A tohle se taky uchytilo. Oni to vezmou radši, než to tady objíždět. Možná ve většině případů. Nebo v některých případech. Uvidíme. A když tak to pak přizpůsobíme. Však ono se nic nestane. Zase se to přehodilo. A to mě tak štve. Tak se to furt přehazuje, tak. No, a tady to uděláme jak? Já tam nechci dělat další tu. Další spoj s tou, s kruháčem. Dáme jakhle, to bude... To je fakt debilní teda, ale... Ne, tady chci. No, ne, tady, tak. Tak, zatoč to. Ne, to je moc. Ne, moc zase dopředu. Tady se patlám se s tímhle s tím. Ale oni jsou tam důležitější věci teďka na práci ještě. No, tohle to nám přidá určitě nějaký lidi, což je teda dobrý. Postavíme tady nějaký tyhle tu zónu bude muset prodloužit, aby se tady stavěl ten průmysl, který chceme, že jo. To je samozřejmý. Dáme takhle. A možná to dáme ještě takhle k vodě. Jo, to dáme k té vodě, protože to bude dobrý. Bude fajn. A hlavně teda stavíme průmysl, ale doposavať jsme měli problém s tím ty lidi nějakým způsobem sehnat, jo, kteří by tam pracovali. Tak jsem zvědavý, jak to vyjde tady v tomhle případě, protože jsem měl možná spíš postavit jenom nějaký kanceláře. Ale uvidíme, co z toho vznikne, co z toho bude, jak se to těm lidem bude líbit. Hele, hlavně to zrychlíme, protože já tu noc nemám rád. Jo. Já jsem se přistihl při tom, že
jsem zjistil, že teda jako ta noc je fakt pěkná, jo. To je opravdu, vypadá to krásně. Ale blbě si to hraje v té noci. Fakt blbě si to hraje. A jako zas tak mě to nějak extra nebere, no. Tady je nějaká vysoká kriminalita, no už to řeší policajti, dobrý. Už někoho zabásli? Ne. Možná jenom někomu domluvili. Ale nešmíruj tam tu paní, jo, nešmíruj tam tu paní, jo, nebo tě zatkneme. Jo, možná zatknou, no, oni jsou přeplnění celý asi, ne? 13.60, dobrý. To zatím ujde. Budeme muset pak řešit to vězení, protože to je, počkej, co to je, supermarket, já myslím, že to je policejní stanice. Kde tady mám vůbec policejní stanici, tady na tomhle? V téhle starý čtvrti, tady mám policejní stanici. 8 z 20, dobrý. Ale tak oni tam drží věčně, že jo? Já jsem furt počítal s tím, že tam budou ty zločinci tam budou zadržený věčně, no. Že prostě ty cely nebudou stačit zadržovací a přeplní se mi to a budu mít problémy s kriminalitou, ale to zatím tak jako nevypadá. A se uchytila ta autobusová zastávka. Já opravdu, co furt mě chybí na tomhle tady systému dopravním je to, abych prostě mohl tady kliknout na, co to je, bílá linka, abych tady mohl kliknout na bílou linku. A tady si mohl naťukat, hele, používá 10 vozidel, no jo, jenže, jak je vidět, tak tam lidi furt čekají. Je to nedostatečné množství vozidel, tak já chci 15 autobusů. A jo, 15 autobusů, jenom na tuhle bílou linku. Ne, jediný, co já můžu tady udělat, je zvednout rozpočet autobusům obecně, což znamená, že to zvedne všechny linky. Některý to ale nepotřebujou, tak proč bych je zvedal, sakra? To mě prostě dost jako štve, no, na tomhle systému tady. Jestli to řeší nějaký mod, nějaký pocit, že ne, že to žádný mod neřeší, tak by to bylo fajn, ale jak říkám, myslím, že ne, myslím, že tady jako žádný mod na to není. Ale jo, ale ono se to docela chytlo tady. No, dobře, co potřebujeme? Potřebujeme tohle tu čtvrť zastavět. Potřebujeme ji zastavět. Uděláme tam nějaký parky. A vidíte to, teď jsem si vzpomněl, že jsem si vůbec nestáhl žádný park. Žádný park jsem si nestáhl. Malý hřiště. Postavíme tady někde malý hřiště, co? Teď mám takový fakt nechutný deja vu, ale mám takový pocit, že teď mám deja vu, jestli jsem to už stavěl a neuložil jsem si to a teď to hraju znova a vy se budete na to dívat dvakrát. A nebo jestli to je parkoviště, aha. Nebo jestli a to je další parkoviště. Nebo jestli prostě jenom jsem to hrál na nečisto. A teď se mi to vybavuje, což je, doufejme, pravděpodobnější. Park. To je tak blbě udělaný, když oni nemají ty náhledy. Hele, dva parky, zbytek doženeme těma malinkejma. A to jsou pěkný parky, hele. To jsou pěkný parčíky, akoraž teda na ten billboard tamhle, ale... No a co tady bude? Tady bude sídliště, že jo? Tady jsme si řekli přeci, že tady bude sídliště. Tady tam necháme třeba místo na obchod nějaký. Tak. Já bych opravdu ještě docela rád udělal jako jednu věc v tom městě. A to jako nějak to trošku detailněji dostavět. Prokreslit to město hezkýho jako... Jo, že prostě... Ježíš, to je zase zásek nějaký. No, ty bláho. Je, že tady, když se tak člověk jde hezky po ulici, tak je to takový jako prázdný tady. Tady jako nic není nikde, jo? Že, protože ono tam, jako člověk to zase tolik udělat nemůže na tý... Jako v rámci té dekorace. Já tady můžu... A to všechno si člověk musí stáhnout, že jo? Jediný co, tak jako tady třeba takhle můžu dát nějaký ten keř, jo? Takhle. No,
Já můžu dát takhle keře a to je tak jako všechno zhruba, co tady můžu podél těch silnic stavět. A... No hele, už se nám to tady hezky buduje. Už nám to tady hezky roste. Tady uděláme malej obchůdek a tady uděláme velký obchůdek. Máme tady pár těch velkých 2x2 obchůdků. No. Ta poptávka zatím je, tak toho musíme využít. Protože ona taky se může stát, že brzo není. Ještě úplně nejsem rozhodnutý, jestli to tady teda jako budeme nějak prodlužovat. Tady třeba podjezd nebo přejezd. Podjezd by byl samozřejmě praktičtější, ale nevím, jestli se mi tam vejde. Mám takový pocit, že už se mi tam nevejde, že jsem to trošku po tento. Hey. No, já jsem to krapet nevychytal totiž s tím s tou vzdáleností. No, ono se to dá vyřešit samozřejmě trošku jako jednoduše, že to tak nějak jako posuneme tu trať celou. A nebo se může udělat taková jako, že kulišárna, že tohle zatočíme, že to bude do zatáčky, do země a tady se to zase vynoří, no. To je taky možnost. To asi uděláme. To bude taky jako, si myslím, schůdnější řešení. No, ale musíme to tady dostavět. Tady dáme další baráčky teda. Poptávka stále je, to je parádní. Musíme to nějak jako tady zastavět. Ještě nevím, jak tady, vždycky to kolem doku. Jako vevnitř to je jasný, tam se vždycky sem tak nějak jako jistý co a jak. Ale kolem dokola to si někdy úplně nejsem jistý, jak to tam udělat, aby to vypadalo co nejlíp. Jako mám to tady jako ještě spojit, nebo tohle z toho se bude nějak... Já mám pocit, že tohle z toho ještě tady prodloužíme, tady uděláme pak jednu takovou... Tady to jako navážeme na to. Dáme tam jednu takovou ještě čtvrtinu, tak uvidíme. Zatím to tam necháme prázdný, ono se nic nestane, že jo. No, to je krásný, teď jsme to postavili a už tam hoří. To je ta hamburgerárna, ne, co to je? No, hamburgery. Ne, to je nějaký obchůdek, no, tak. Nějaký obchůdek s billboardem na hamburgery. Nemáme hasiče. To je záchranka, policajti, hasiči tady. No, hasiči tam mají teda docela daleko. Teď máme jednu tady tu stanici hasičskou, no, tak. Oni tam snad dojedou, ale už tam jsou. Nejsou, to je nějaký pick-up jenom. Ne, oni jsou tady, no to je výborný. Ale fakt to prodloužíme, tady to uděláme takhle, sem to navážeme, to bude lepší. Zvlášť pro ty, můžeme udělat rovnou asi, co? Můžeme udělat rovnou. Zvlášť pro tyhle ty policejní a hasičské jednotky, to bude si myslím lepší. Co se těch odpovědí týče a tak dále, takže... Jakože toho reagování na to hlášení, že hoří, nebo že tam je zločin, nebo že někdo umřel a tak dále. To bude rychlejší pak v tom. Obchody, další, hele, obchody. No obchody, ale tu komerční zónu já můžu stavit přece tady. Tady já musím stavit komerční zónu. A jdem na to? Tady postavíme nějaký komerční zóny ještě. Tak. My jsme postavili minule to kasino. Lucky Penny. Jako je shaderem. No musíme ještě tady vybudujeme něco kolem toho... Tady, že jo? Kolem... Kolem nábřeží. Tady už by to chtělo pak jako spojit. Tady já bych tady nemusel mít to vedení. Tak, tady jsme udělali nějaký ty kancly. Tady jsme to tak trochu jako zase oživili.
postavíme jim tam nějaký parčí. Hele ne, postavíme jim tam, já jsem dlouho nestavil žádný to parkoviště, že jo. Kde mám to parkoviště, jak jsem tady našel? Kde to bylo? Kde to bylo tohle? Ne, to je park. Počkej, tak sakra, kde jsem to našel? Tady. Že jo? Jo, to je ono. No postavíme jim tam takhle parkoviště. Hezky u těch budov. Co? No, to budou mít hezky udělaný takhle. To je dobrý. My jsme mohli postavit i tady vlastně, aby nemuseli parkovat u toho chodí. A to bychom mohli postavit, jasně, to bychom mohli postavit tam vzadu. Tam přece je spousta těch aut u toho chodníku. Tady bychom to mohli někde. Tady zase miliarda lidí, to je hrozný, jak já tohle mám vyřešit. Může mi to někdo říct, jak mám já tohle to vyřešit. Jak tohle vyřešíme? Ví někdo? Já totiž jako vůbec nemám páru, jak tohle to bychom měli vyřešit. Totálně. Co tam vede vůbec za tu linku? Modrá tam vede. A modrá vede kam? Modrá vede sem, aha. Vždyť lidi můžete jít na vlak, ne pro boha. Tam vede vlak, že jo? Nevede tam vlak? Jo, já jsem totiž idiot. Já jsem tam nezavedl vůbec vlakovou dopravu. Já jsem tam vůbec nezavedl tu stanici. To si ze mě děláte srandu? Ty bláho, cože? Můžeme to prodloužit. Ne, takhle musím novou, ale já nechci novou, já tam chci prodloužit, já chci změnit tuhlenctu. A nebo tu zelenou, odkud jede ta zelená? Ta zelená jede se, no zelenou tam dáme. Zelenou. Delete line, to nechci. Já chci jenom jako prodloužit, ježišmarja, můžeme to... Drag to stop, ale já ji nechci jako změnit. To se určitě přeto, že jo? To se určitě... Tady zmizí. No, to říkám. Teď to říkám. Ne, ono se musí někam... Co? Dá se to přesunout? Prodloužit? Tak, add a stop. Jo, to je ono. Ono, tak jsem to chtěl udělat. Výborně, výborně. Udělal jsem to teda jako opačně, než jsem teda chtěl. No to teďka bude jezdit ale na druhou stranu, co? Tak ono je to ve výsledku jedno asi. No není, když já jsem chtěl, aby ty lidi jezdili... Já jsem spíš chtěl, aby ty lidi jezdili... Aby jezdili odsaď, sem a sem, jako odsuď, aby to začínalo sem. Když ono to bude ve výsledku fuk, protože tohle z začátku bylo jenom takový malinký jako něco, s čím jsem jako moc že samozřejmě nepočítal. No a teď mrkejte na ty davy tady, kolik tam jede lidí, no to je plný. Ne, teď je to teda jako prázdnější, no. Kolik máme? Ježišmarja, 24 minut, to už jsme skoro u konce epizody, ještě si tady prohlídeme náš vláček, jak jede. Tady si dáme takhle sledování, že to mě strašně baví. Musím stáhnout ten mod na tu první osobu, to by bylo docela, jestli to jde i na ty vlaky a na ty dopravní prostředky, jako se přímo dát do pohledu toho řidiče. To by bylo docela fajné. Tak. Zkontrolujeme tady naši dopravu, jak funguje naše nádraží.
jestli to pojede teda dál všechno tak, jak má. Pár lidí vystoupilo, ale opravdu jenom pár, většina teda pokračuje dál v cestě. Tak hezky jedeme do tunelu, a vyjedeme. Tady přibrzdíme, aby jsme se tady... To je docela kopcovitý, ten terén. Tady krásný výhled na naši zátoku. Železniční most. Tutut. No, budem, jako doufám, že by to... Dobře, ty, no to je to, že já si to nahrávám dopředu, že já to hraju bokem. Přemýšlím, co tam udělat, jak to rozšířit, kde co postavit a takovýhle ty blbosti. Pak to sice udělám zase trošku jinak, ale mám to takový jako test, takový beta test, to je v podstatě, že jo. A no, pak já kolikrát už zapomenu, jestli jako co jsem udělal a neudělal a jako teďka, že jo. Zapomněl jsem na ty vlaky, no. Předtím jsem zapomněl, to bylo to samý s tím autobusem, to jsem zapomněl autobus. Teďka to byly vlaky. No a teď pojedeme dlouhým tunelem, tady podvodním tunelem. Tahle ta doprava tady na tom mostě začíná taky slušně housnout. Já jsem jenom zvědavej, na co všechno jsem ještě zapomněl. To ani nechci radši vědět. Radši to ani nechci... Ježíš, tady jsou davy. Kolik lidí? No plno je. Bude muset přidat vlaky. Že jo, to je plný. Změnilo se to, nezměnilo se to. Plný to je. Plný, bude muset přidat rozpočet na vlaky, což máme tady. Už teda jako jedeme strašně, strašně dlouho. S tou epizodou. To je hrozný. Přidáme takhle 76%. Já nevím, tady se prostě ani neukáže, kolik mi to udělá jako vlaků. No, množství dostupných vlaků závisí na rozpočtu, no tak jako, ty kráso, tady je lidí. Ale to bylo málo, asi těch 76%. Jedeme na 90. Co? No tady jede jenom 127 lidí, kam jede ten zbytek? Jo, ten zbytek jede do města, aha. Ne, Los Cruz, to je jako další město, aha. No počkej. Kam? Tady prodlužujeme, máme přídavek epizody. Kam jede tenhle dav lidí? Protože kam to vůbec jako vede? Co tady jede za tu? Tady je jediný vlak. Tak tohle to budeme muset asi nějak vyřešit, protože opravdu netuším, kam tyhle lidi všichni jedou. Vzhledem k tomu, že tady čekají a ani jedním vlakem nejeli. No. To uděláme asi někdy jindy, ale já vám teda moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle dlouhé video ze City Skylines, no a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.